Kto chýba? Mišo Káčera, Marcel Dávidek. Zase tí dvaja, stále ich zapisujeme. Ideme na kombináturiku. Ať je 30 pod nulou a táta naštvanej, to nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a být jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. Všechno se nám otevírá, na, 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 na. Všechno je to stále načatý. Kde ste toľko? Prečo zase meškáte? Za chvíľku píšem písomnú prácu. Poďme rýchlo do triedy. Každý správnej panelák má kolem 100 bytů a v tom každém je aspoň jeden pokoj hitů. Pokoj plnej plakátů, plánů, snů a touhy, pohnout s ničím nebo aspoň dělat kroky dlouhý. Povejvá kurviště. Bavíme si odkazuje. My sme od nás potrebovali takú malú službičku. Jakú službičku? Vy viete čo. Ja, dobre, no dá sa. Kde je dlouhá chvíle, lezou na nás myšlenky a hrajou plný. Pánko, nevideli ste moju triedu. Mala som hodinu, oni utiekli. Nevidel som ich, nevidel som Chalani ich. ešte aj neskoro prišli zase. Ja nevím, kde chodá, ale však cez raty sú neišli. Skúste nás jednou vážne